polednice. U lavice dítě stálo, splna hrdla křičelo. Bodej si jen trochu málo, ty cikáně, mlčelo. Poledne v tom okamžení táta přijde z roboty a mě hasne uvaření. Pro tebe, ty zloboty. Mlč. Hle, husar a kočárek. Hrej si, tu máš kohouta. Než kohout vůz i husárek, bouch bác letí do kouta a zas do hrozného křiku. I bodejště sršeň sám, že na tebe nezvedníku polednici zavolám. Pojď si proň, ty polednice, pojď, vem si ho, zlostníka. A hle, tu kdo z usvětnice dveře zlehka odmíká. Malá, hnědá, tváři divé, pod plachetkou osoba, o berličce, hnáty křivé, hlas vichřice podoba. Dej sem dítě. Kriste pane, odpusť hříchy hříšnici. Div, že smrtí neovane, ejhle tuď polednici. Ke stolu se plíží tiše polednice jako stín. Matka hrůzou sotva dýše, dítě chopíc na svůj klín a vinouc je zpět pohlíží, běda, běda dítěti. Polednice blíž se plíží, blíž a již je v zápětí. Již vztahuje po něm ruku, matka tisknout z ramena pro Kristovu drahou muku. Klesá smyslu zbavená. Tu slyš jedna, druhá, třetí, poledne zvon udeří. Klika cvakla, dveře letí, táta vchází do dveří. Ve mdlobách tu matka leží, k ňadrám dítě přimknuté. Matku vzkřísil ještě stěží, avšak dítě zalknuté.